Moc vás zdravím, jsem moc ráda, že tady můžu opět vystoupit. Co si pamatuju před té covidové doby, tak tady vždycky atmosféra byla báječná, akorát trošku neladím, tak se omlouvám, jsem do Velikonočna dneska. No nicméně, velmi vás zdravím a jak jste už slyšeli, během dnešního dopoledne je tady celá řada úžasných příběhů žen podnikatelek. A i já se vám mám představit v této roli, se kterou si mě možná hned na první dobrou nespojíte, v roli podnikatelky. Žen podnikatelek znám celou řadu, s mnohými spolupracuju a pojí mě s nimi velké přátelství. No a říkala jsem si, proč zrovna organizátoři této akce chtějí vyzdvihnout ženy podnikatelky, že k tomu mají asi svůj důvod. A tak jsem se jen tak ze zvědavosti podívala na některá čísla. No a zjistila jsem, že v Evropě se rozhodne založit vlastní biznis v průměru 15,5% žen. V České republice je to samozřejmě o něco méně, pouhých 8,9% žen, necelých 9%. To je strašně málo. No, mě by zajímalo, co si o tom myslíte vy sami. Musím říct, že podle těch statistik je podnikatelů mužů přibližně dvakrát víc než žen, a přitom je tolik úžasných kreativních žen, které mají úžasné nápady, jsou nesmírně silný, odvážný. Věřím, že právě ta flexibilita a svoboda, kterou podnikání nabízí a kterou vlastně tyhle ty velké výhody vidím v tom podnikání, i já by ocenili právě ženy, které mají třeba děti a tak dále. A přemýšlela jsem nad tím, co zatím vlastně je. A upřímně si myslím, že obrovským faktorem, který hraje roli s mnoha dalšími věcmi, je právě to, co se odráží na platech žen a mužů. Je to bias, zaujatost. Ostatně i kampaň, pokud jste si všimli, k Mezinárodnímu dní žen, kterou jsem zaznamenala nedávno, hlásila Break the Bias. A myslím si, že každý z nás je do určité míry biased. Česky to můžeme nazvat zaujatý nebo předpojatý. Jen se lišíme v tom, jak moc a jestli si to uvědomujeme nebo ne. Já si umím představit spoustu chybných myšlenkových vzorců. Přesně ty předsudky bohužel vládnou světem i společností, které jsou právě spojené s podnikáním. Tak třeba podnikání musíš věnovat veškerý svůj volný čas. Jako žena se ale musíš vedle práce starat o manžela, o děti, o domácnost. Takže na podnikání nebudeš mít vůbec čas. Muž oproti tomu má času dost na práci, na sport, na přátele, na zálety a tak dále. Nebo zaměstnání je jediný bezpečný způsob vydělávání peněz. A ty se jako matka vlastně nemůžeš vůbec dovolit jít do takového rizika. Muži jsou ochotnější riziko podstoupit. Nebo bez velké počáteční investice nemá podnikání absolutně smysl. Ale ty na nic neušetříš a blá, blá, blá. No a nemůžeš přeci všechno vsadit na jednu kartu. No a takhle bychom mohli pokračovat do nekonečna. Jistě bychom našli další představy spojené s podnikáním. Já neříkám, že tohle všechno jsou irelevantní obavy, jistě, že ne. Ale nic z toho by nemělo odrazovat ženy takhle disproporčně. Obavy spojené s podnikáním jsou normální, ale neměly by mít tento genderový rozměr a vyšachovat ženy rovnou ze hry. No a to se mi snadno řekne, že jo? Co s tím, jak tohleto možná můžeme změnit pro sebe, pro budoucnost? Touhle otázkou se vlastně dostáváme i k názvu konference, kterým je změna. Jak tohle to změníme? Myslím si, že opravdová změna je právě v tomhle případě otázkou a zároveň i částí odpovědi, protože právě ve změně je podle mě jeden z klíčů k propojení bias a k prolomení. A to ve změně tohoto slova vidíme sami. Prostě jak vidíme sami sebe, musíme to změnit. Nicméně to je pravděpodobně ta jedna z nejtěžších změn, co si budeme povídat. Můžete se stát úspěšnou podnikatelkou, když sebe sama vidíte jako neprůbojnou ženu, která jistě nikoho dalšího nezajímá, nebo která zkrátka nedokáže to, na co má potenciál. Nebo pokud sebe sama vidíte jenom jako pečovatelku, která se musí každý den starat o rodinu, připravit dětem teplou večeři, nebo jako modelku, která přece nemá na to, aby řídila svůj vlastní biznis. Já si myslím, že určitě ne. Nebo možná ano, ale nebudete šťastná, protože o sobě pořád budete neustále pochybovat. A proto je nutné nejdřív změnit
to, jak vidíte sama sebe. Je to ta nejtěžší věc, znám to z vlastní zkušenosti. A uvědomění si toho, že tohle může být právě váš problém, je podle mě polovina úspěchu. Moje cesta podnikání byla v něčem snažší, možná v něčem složitější než ostatních. Jak už tady pan moderátor zmínil, ano, v 18 letech se mi podařilo něco, v co jsem doufala, ale neuměla jsem si představit, že by se mi to stalo. A vlastně jsem se velmi rychle osamostatnila už v 18 letech a právě ta samostatnost je podstatná součást podnikání. Pohybovala jsem se v prostředí velmi hodnotícím, pro někoho možná povrchním. Každopádně musím říct, že ty zkušenosti, které jsem během té doby nazbírala, mi daly podstatný základ k vlastnímu podnikání. Takže všechno špatný pro něco dobrý. Pro někoho jsem byla možná jenom mis. Někdo jiný na mě zase viděl jen to, co na sobě ještě musím vylepšit nebo změnit. A jak se vlastně sama můžete vnímat komplexně jako žena, která má třeba skills a potenciál na vlastní podnikání? Jak máte vnímat vše, co dokážete, svoji sílu, odhodlanost, když téměř každý ve vás vidí přinejmenším jen malou část toho, co jste, a přinejhorším to, co nejste vůbec? Změnit pak tohle vnímání sebe sama může být opravdu těžké a náročné. Dneska můžu říct, že kromě mých světových úspěchů na Poly Miss World nejsem jenom modelka, nejsem jenom zakladatelka nadace, podnikatelka, aktivistka, SDGs ambasadorka. Jsem tohle všechno a možná ještě něco víc a říkám to se vší pokorou a přesvědčením, protože věřím, že každá z vás tohle má v sobě taky. A věřím v to, že když se žena opravdu podpoří, tak její limity jsou naprosto ve hvězdách. A dneska vnímám celou komplexitu své osobnosti a nebojím se pracovat na žádné z jejich částí, protože ve všech si věřím a každá ke mně patří. Ale cesta ke každé z nich samozřejmě trvala různě dlouho, cesta ke mně jako k podnikatelce byla určitě jedna z těch delších. I když jsem svoji společnost Iconic založila už před mnoha lety, tak jsem na tom biznesu několik let pracovala a paradoxně až během pandemie a během lockdownu jsem vyslala takovou první vlaštovku a byla to určitě složitá doba, která přinesla hodně sebekonfrontace, hodně nejistoty, ale zároveň mi dala čas přemýšlet a ověřit si možná, jestli má to moje podnikání úplně smysl a jestli ho umím provést i tou složitější a náročnou dobou. Byla to zkrátka taková dobrá zatěžkávací zkouška. A právě tohle nakopnutí jsem potřebovala, protože jsem konečně měla víc času třeba na napsání knížky, kterou jsem plánovala už mnoho let předtím, ale nikdy jsem se k tomu nedokopala. Takže tahle ta tvorba na mojí knize byla i určitou formou terapie, dá se říct, a která mi pomohla vlastně pojmenovat a přijmout všechny ty moje role, ve kterých se dneska cítím dobře a pohodlně. Už dlouho jsem měla v hlavě mnoho podnětů k tomu vytvořit vlastní dárkovou kolekci, která bude složená právě z mých osobních rituálů. A tak se taky stalo, tak vznikla moje čokoládová terapie Iconic by Tatiana. Je tam fantastická výběrová pražená káva, vznikly další úžasné produkty, včetně modní značky, kterou teď chystám na jaro léto, fotíme ji na Malorce za 2 týdny a budeme v té spolupráci pokračovat. Zároveň vznikla limitovaná kolekce hodinek Prim Iconic, takže spojuju se s brandy, který se mnou rezonují, který jsou patriotský a který zkrátka mě něčím oslovili a samozřejmě zároveň s tím, protože chci podporovat i svoji nadaci Krása pomoci, kterou 14 let vedu a řídím, tak jsem veškeré vlastně i určitá procenta ze zisku věnovala na dobročinné účely. Dokonce i e-shop Revenium, je to spolek, který provozuje můj e-shop, tak je propojen s lidmi, kteří mají zdravotní handicapy. Takže je to krásné propojení, prostě dobro generuje dobro a myslím si, že to takhle má být a jsem za to velmi vděčná a šťastná. Takže já bych chtěla popřát vám všem, abyste měli odvahu, abyste našli to nejlepší ve vás a dál to rozvíjeli a přeju hodně štěstí
má to smysl. Myslím si, že ženy podnikatelky mají své místo ve světě a přála bych se, aby nás bylo více. Ještě jednou moc děkuji za pozvání. Držím vám palce do budoucna a pokud budete mít nějaké dotazy na mě, velmi ráda zodpovím.